Celý můj sportovní život je jeden velký zážitek. Nejhorší zážitky jsou prohry, ale z těch se člověk učí. Největší sportovní výkon je zlatá olympijská medaile. Alpské lyžování. V létě se těším na zimu, v zimě se těším na léto. Zlatá olympijská medaile z Turína. Závody na norském Holmenkollenu. Nejméně oblíbený závod je ten, který prohrajete. Lední hokej. Tu, na kterou odpovídal už tisíckrát. Spousta vzpomínek a dobří kamarádi. Ivan Lendl. Alexandr Bolšunov ze současné generace. Zvyknout si na to, že okolo sebe nemáte tým lidí, který se o vás stará. Poslouchej sport!